Před časem jsem si pořídil tyhle ty vložky do bot. Je na nich údajně z kosmického výzkumu takováhle folie, která odráží teplo. Z druhé strany je filcová filc. A mně se tahle ta folie po týdnu nošení prostě zničila. Tady to je vidět. Takže nedoporučuji vůbec kupovat. Bylo to předražený a můžu říct, že nejvíce mi osvědčilo jako vložky do bot používat ze zvířecí srstí vystřižená vložka do bot, která mě opravdu izolovala. Tady u tohohle jsem nepozoroval vůbec nějaký komfort. Ale zvířecí srst je normální a přirozená a funguje. Skvěle izoluje. Tohle nedoporučuji. Důvodem, proč se tahle ta folie servala z té vložky, vidím to, že je příliš ta vložka měkká a jak se krčí, tak se to z toho serve. Proto tady dávám palec dolů a u těchto těch, které opravdu izolují, to je srnčí kůže, i když se taky krčí, což jde vyřešit, tak tady dávám palec nahoru. Tohle opravdu izoluje. Tohle je placebo.